Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Tak já tady mám dneska trošku jiné video. A dneska vám ukážu, jak si udělat ponožky. A dneska si tady mám nachystanou novou vlnu. A je to Wool and the Gang. A je to přímo tedy na ponožky a uvidíme, jak to tedy zvládneme. A je to tedy trošku těžší projekt a jsem zvědavá, jestli to zvládnu. No tak, v minulosti mám tedy docela dobré zkušenosti, většinou jsem všechny projekty s vlnou zvládla, ale uvidíme, jak to tedy půjde tentokrát. A vlastně tady i návod, je tady dokonce napsáno tady advanced, tak uvidíme, jak to tedy půjde, ale člověk si vlastně tohle balení může pořídit a pustit se do toho sám. A já myslím, že už tedy začneme a já myslím, že nejtěžší je vlastně tahle část, kde je pata a potom ještě vlastně vytvořit tenhle skvrnovitý vzor. Ale vlastně, kdo nic neskusí, nic nezíská a vlastně tyhle ty jehlice jsou docela hubené, ale mělo by to být přímo na tyhle ponožky, no mám z toho docela respekt, ale uvidíme, jak to půjde. A tady je vlastně easy start, že je to vlastně už zaháknuté, že ji nemusím nikde hledat tu vlnu, což je docela dobré. A tady máme tedy ještě ten přehled, tady je ten easy start a je to vlastně tady začíná to touhle žlutou a to tam vlastně ani nebude moc vidět. To je jenom na začátku a jak vidíte, ty ponožky jsou takovéhle fialovo-tyrkysové, takže ta žlutá tam opravdu nebude vidět. Tak a já nejprve tedy vyndám tu začáteční vlnu. Tak a první update. Já jsem tedy začala tou vrchní částí ponožky, nebo vlastně tím okrajem. Takhle to jde a zatím nemám žádný větší problém, ale tady vlastně můžu už začít tou další částí a tady už můžu pracovat na tom, jak to bude pevné nebo uvolněné. Tak a to tedy vyzkoušíme. Všechno jsem to jinak dělala podle toho návodu. Je to tedy 60 oček, jak to bylo napsáno v tom návodu, ale člověk by opravdu měl na ten návod hledět. Tak a teď takhle pokračuju dál. A takhle dokola. A jak vidíte, teď mám první řádek v růžové. A musím tedy plést trošku pevněji. Jinak to bude asi moc uvolněné. A v těch dalších částech to budu mít potom zase pevnější. Tak a tady vidíte, že už to začíná s tou barvou. Jestli tedy to budu mít správně napnuté, tak by se mi ten vzor měl vytvořit. Tak a další dvě řádky jsou hotové. A tady už začíná ta modrá barva. A jak vidíte, tady už se to tedy
začíná měnit. A já budu pokračovat dál. A další update. Já už jsem o pěkný kousek dál. A tady se opravdu už začíná vytvářet ten vzor. Já musím říct, že jsem zatím docela tedy spokojená. A jak vidíte, tady už se vytvořila ta skvrna. A myslím, že se mi to docela daří. Takhle tedy vypadá ta ponožka, když je hotová. A tohle je tedy jediný obrázek, kde je vidět, jak ta ponožka nebo ten výsledek tedy má vypadat. A tady tedy je to trošku pošoupnuté, ale musím dávat opravdu pozor na to, abych pletla hodně pevně. To jsem si všimla tady na začátku, že je to tady větší a uvolněnější. Musím opravdu plést hodně pevně. To je tedy takový tip ode mě. Každopádně je to trošku taková výzva pro mě. Uvidím, jak to tedy půjde dál. Tohle je všechno tedy nové, ale já budu pokračovat dál, než se dostanu k té patě a samozřejmě udělám další update, jak to běží dál. A myslím, že tak půlku tady z té vrchní části už jsem pletla. Tak a tady další update. A jak vidíte, tady se to trošku protáhlo. Tady je to trošku uvolněnější, zase je to trošku vidět. A tady se mi to stalo. Tady taky. Tak a tady je to takhle vidět zevnitř, že je tam taková jako trošku díra, že tím, že je to uvolněnější. Tak a tady mám ty. Ta žlutá vlákna a je to tedy škoda, že je to takhle trošku uvolněné, ale tady to bude ta pata. A tady ještě jsou ty další vzorky. Myslím, že to jde docela dobře. Je to tedy opravdu těžké, že vůbec nevím, jak ten vzor má být, jestli tohle je vlastně normální nebo ne, jestli to tedy je správně nebo ne, takže vlastně si to nemůžu nikde ověřit, jestli ten vzor tak, jak vlastně má být, nebo jestli to mám celé špatně. A tady je to vlastně takové jakoby rozmazané a těžko říct, jestli to má takhle vypadat, jestli to má být uvolněnější nebo vlastně blíž. A tady to je vlastně zase trošku jiný vzor než na těch skvrnách nahoře. No, to je takové trošku těžké to potom zkontrolovat, jestli vlastně to dělám správně nebo ne. Vidíte, tady zase úplně jiný vzor, ty skvrny jsou takové jako nepravidelné a nevím, jestli to je mnou, anebo jestli ten vzor prostě takový je. No, každopádně, tady je to zase úplně jiné, jak to vidíte. Každopádně, vypadá to pěkně ten vzor, ale jestli to je správně nebo ne, to se tedy ověřit nedá. No, nechám se překvapit, jak to celé dopadne, musím tedy mít důvěru v to, že to dělám správně a ve svoje schopnosti. Každopádně tady se mi to nelíbilo, já jsem to vlastně upárala, protože to tam bylo hodně pošoupnuté a vypadá to tedy o hodně líp, jak jsem to upletla. Znova, co jsem si ještě všimla, že tenhle flek nebo tahle skvrna je stejná jako tahle, takže to si myslím, že by mohlo být správně. A vidíte, tenhle je taky hodně podobný tomuhle, takže to je vlastně možná pro tu moji kontrolu. A já se teď tedy pustím do dalšího pletení. Tak a teď by to mělo
pokračovat až sem. Tak, tady mám vlastně tu vrchní část a já pokračuju dál a došla jsem vlastně až úplně nakonec. Tak, tohle je jedna moje ponožka, ten vzor se docela pěkně podařil. Tady na té straně je zase stejná schylna jako tady, že se takhle opakují a tady v té spodní části je to trošku s tou tyrkysovou a takovou do růžová. A tady je to tedy trošku zamíchanější, tady je to trošku vidět víc, ale je to opravdu hezký vzor. Tady jsou ještě dva proužky a ta špička té ponožky je fialová a to se potom dá takhle zapošít a špička už je hotová. A teď tady máme ještě díru na patě. Já už jsem vyndala tu žlutou vlnu, to mi vlastně jenom ukazovalo, kde ta pata bude. Tak a tady je ještě ta vlna a je to tedy docela podobné. Vlastně tyhle kroky, co jsem dělala na špičce té ponožky, ty budu opakovat i tady na té patě. No, tak jsem na to tedy zvědavá. Tak a takhle vypadá moje první ponožka, která už je hotová. Tady jsem dopletla tu patu. Tady jsem měla trošku problém s tím přechodem. Tady vidíte, že je to trošku uvolněnější a že to nedopadlo tak úplně, jak by to asi mělo vypadat. A na tom tedy ještě budu muset pracovat. V tom návodu vlastně tam bylo popsáno, že má vzít člověk ta očka a začít tady, tak a to mě se to úplně tedy nepovedlo, ale tak zase je to moje úplně první ponožka a to tedy není úplně zas taková hrůza. Tady se to na předku nebo na té špičce povedlo, tady nahoře je to taky docela vydařené. Ten vzor si myslím, že je docela taky pěkný a ta vlna je pěkně tlustá a ponožka bude pěkně teplá. Já už jsem začala tou druhou ponožkou. Tady vidíte na tomhle proužku, jestli to jde tak, jak má, vlastně, že ten proužek musí být ukončený v té jedné barvě a tak se to člověk zkontroluje. Tak a tohle tady bude moje druhá ponožka. Doufám, že to ještě půjde líp než u téhle první, ale dopadlo to, myslím, docela dobře. Ponožka vypadá jako ponožka, skvrny tam taky jsou a doufám, že vás to taky trošku aspoň zajímalo a že vám to třeba pomůže nějaký tenhle tip a trik, kdybyste chtěli vyzkoušet pletení ponožek s tímhle návodem, tak kde tedy byly moje zádrhely. Pište mi ale do komentářů, jestli máte ještě nějaké další tipy a triky na pletení ponožek. A to by mě zajímalo, jestli to jde samozřejmě i bez návodu a jak by to šlo ještě jednodušeji třeba. To mi všechno můžete psát, nebo napište i to, jestli jste to vyzkoušeli a jak to dopadlo vám. Budu se těšit za palec nahoru a samozřejmě se budu těšit na další video u Hraj si se mnou, hračky pro děti.